Pomožení. Ještě já už vás chci slyšet. Pojďte. Hezky. To je ono, pojď. Dobrý, tak si tam doběhni jako babu. To dáme. Vyskoč si, jo. Kubo, vyskoči na ně. Hoši, pojďme bránit, pojďte. Adame, co máš dělat? Hoši, tady nějaké ticho. Hezky. Pojď. Pojď, furt koncentrovaně. Posouváme to, jo, každý ruku nahoru. Dobře, to je ono. Jdeme. Dáme gol. Dej to. Jo. A já se díval, točil za jednu. Je hráč, kolem mě jsou 2 metry, ty jdeš a si Adame, zatáhni to, zatáhni. Už ho přerušuj. Dobře, slyšet to. Máme, verbal. Radíš, tady se. Pojď, jdeme. Každý ruku nahoru. S pivotem. To je ono. Super, pojď. Super. Ruka nahoře. No? Dobře. Postavte! Romane, 5krát jsem ti řekl vozem nebo obřemo, zase to jsou polovysoký muchavky. Dobře, Tome, to je ono. Budou muset jít do střely, jo, takže bacha bloky, jo. Pojď na rozehrávku, Mortuda. Pojď zpátky. Vybrali. No, jsem se modlil. Dáme jim tak Nevím, jestli to stihl asi. No, ale chytlo za hlavu. Výborně. Dáme si lajničku, jo. Lajnu 2 proskočíme. Pojď. Pojď na tu lajnu. Dáme gol. Pojď. Jo. Hezky. Vracej, tak. Odpovědně to posouváme, jo? Hezky. Dobře. Adame, udělejte, dostane balón. Hezky. Maj. Adame. Ruky na rozhodčí. Pojďme, ubráníme, hoši. Pojď. Dobře, podívej se. Tak, pojď, rozehrejte, šup. Vítku. Jednu odpočinkovou a pak to rozjedeme, jo? Odpočiňte. Tomu musí jet, no. Pojď. Běre kluci. Hezky. Time. Furt jdem koncentrovaně tu obranu, jo? Posunujeme to. Jedna ruka nahoře. Pojď, posuň. Pojďte. Pojď. Dáme gola, pojďme. Jo! Pojď. Adame, víc to vytáhni, jo? Pojď. To je ono. Klidu tam dojděte a pak něco dejte.
proto švihnul hnedka Marka. Adama. Můžu to zasprintovat. Dobrý, furt jedem, furt jedem. Pojď, pojď. Kubo, Jedem, dáme góla. Kubo, už to změň, jo? Vracej! Vrať! Ber gól. Ale nedostane, vrať to! A už ho máš! Dej si tam takhle ruku, jo, ať mi to víš. Nevadí, pojďme! Pojď, jdeme. Dáme góla, pojďme! Kubo, střídej mu ty strany, jo? Při těch střelách. Pojď, pojď! Už máte pauzu nebo co? Dáme góla. Odpočívat můžete na hřišti. Vadí. Přeruš ho, přeruš! Předuš! Proti. Dej go! Nevadí. Nevadí! Jak to je volnej? Nemůže být volnej, musíš být u něj! Pojď, pojď! Pojďme hrát svoji hru, pojďte! Dáme gól. Hoši, teďko máte řvát, kde předušíte. Jeden kluci, dáme góla. Dobře, furt jedem! Pojďme! Dáme góla, dáme ho. Hej. Jo, aspoň. Kubo. Kubo, pojď, dáš. Co? Dáš góla, pojď. O, dá ho. Mám pevné nervy. Jo! Ale stále klidně můžeš vyběhnout s tou pilotá. Furt jdeme svoji hru, jo? Ruku nahoru. Ale pojďte bránit, pojďme! Nemůžou hrát! Pojď! Pojď! Nevystruj to toliko, zůstaň klidně na 7, to ublokuješ. Sebereme, pojďme! Pojď, to je ono! Jítá, dobře. Dřív, oba dva dřív, razy. Pojď! To je ono! Slovenský, pojď, ven, tak to bude. Pojď, celý to posuň. Dobře. Pojď, ubráníme, pojďme! Dobře, Adam! Jo, Billy, vyskočil jsi. Ticho, Adame, ticho. Ty jsi fakt jelito. To není možný. Rozhodčí má vždycky pravdu. Můžu maximálně diskutovat já, slušně. Ty určitě ne. Já to vím, já mu říkám, že nevadí, pojďte, zahrajeme si tam. Oni jsou u nás taky dlouho. Jdu. Teď tak zbytečně. Ty zakeci, tak to Pojďme, Aleši! Už je vlastně slyšet, teďko vás musím slyšet. A už to vracej, Lukáš, vrať to. Hoši, a teďko musíte řvát, to ubrání. Pojď. Pojďte. Pojď, rozjedem tu lineu, pojďme.
Pojď Lukáši. Dobře. No. Super. Vytáhni si tu ruku, zase tady. Ale pěkně jsi tam prošel, super. Pojďme. Má celý dosunem. Dejte to na 7 na 6 metrů. Až za váma nemůže běhat ten pivo. Artel zase tolik ne, jo? 20 vteřin. Adame, 20 vteřin. Ty tam musíš být posunutý, jo? A to máš ještě víc. Přijďte to sunout zničen. 10 vteřin. Máme ještě 10 sekund oslabení. Održte to tam, za chvíli jsme plní. Konci dáchněte zatím. Tak. Běž. Můžeš. Pojď, rozej to! Jo! Jo. Motoč, Tak. Musíme ubránit, pojďme, to ubráníme, pojďte. Budem to, jo? Jo! Maj. Pojďme, ubráníme. Auty. Není, on, Richard, pojďme. Když pojďme, nebude to otevřený. Prostě to pravidlo s tím autem furt mění. Jo, může probíhat, jo? Ne, nemůže, ale ono vytačí. Jo, takhle. Ne, tím. Přeruš, to je ono. Když jsme bez kontaktu, tak máte doma. To je ono, super. Nevadí, teda. Pojďme, hoši, teď to stojí za to, pojď. Dobře. Každý ruku nahoru. Dobře. Teď je ale udržel, teď je menší, daleko menší. Je ono. Ale v klidu už, teď už v klidu. Vítku. Bylo. Dáme gól. Jo. Jo. To je ono, pojďte, Jo. Je nás víc, jo? Kluci, nepodceníme to, že je nás víc. Furt makáme stejně v té obraně, ano? Počkej, pojď sem, Kubo, Tome, nevylejzej zbytečně, jo? Na těch 7 to stačí, oblokuje. Jedem, bráníme. Dobře. Kurz, jednu ruku nahoru. Máme, pojď. Neumí počítat, pojďte, dáme góla. Vadí, pojďte. Vidně tam lítněte, oni se nevracej. Oslabení, jdeme. Jej, to je škoda. Pěkný to bylo. Hezky myšlený. Pojď zpátky. Oslabení, tak je Super, Kubo. Bráníme, jedem. Dobře, Adam, Adi. Už taky. Pojď zpátky. Respektuj tam svědomí. A zvuti už taky. Pojď, ale, pojďme hoši. Adi. Pojďte, Juráš, pojď, Adame. Chytej. Ty vole. Pojď. Takhle to kilo nevyhraješ. Pojď, vrať, to se stane. Bráníme kluci, Pojď, teď už musíme ubránit, pojďte. Pojď Adame, pojďme. jo. Půl minuty. Tak už hrajem. Teď to ublokové hrajeme úsporně, až vydržíme, jo? 20 vteřin. Jo. Cílej, Saxo! Ne. Hej! Cílej! Skoro!